Ahoj kamarádi, mám pro vás další video se skútrem, tentokrát je to BMW elektroskútr CE04. Pokud se vám videa líbí, to co tady pro vás točím, hoďte palec nahoru, přihlašte si odběr a napište mi do komentářů, na čem jezdíte vy, případně jaký je váš vysněný stroj, na kterém byste rádi jezdili. Čau, díky. Tak ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Dneska tady mám BMW skútr s označením CE04. Je to elektrický skútr převážně pro město, protože celkový dojezd tohohle skútru je nějakých 100, 120, maximálně 130 km. Ale o tom si ještě povíme víc. Motor má výkon 31 kW, když to připočítáme na koně, je to 42 koní a točivý moment, neboli lidově řečeno kroutící moment, krouťák, je úctyhodných 61 Nm. Možná mi dáte za pravdu, vy co jste znalejší a sledujete tyhle parametry, tak víte, že se to vyrovnává zhruba takovej 600, 700. Některý stroje takový jsem podobným krouťákem vlastně testoval, ale co se týče toho rozjezdu a té dynamiky, tak to je vlastně velice podobný jako nějaký elektroauto. A z tohohle elektrosvěta je to opravdu skvělý a na těch světlech, na těch rozjezdech budete mezi prvníma. Když se podíváte na ten vzhled, tak je to takový futuristický, nadčasový design. Připomíná mi to takový ty vozidla z těch sci-fi filmů, kde jezdili policajti, přijeli tam na té elektrice, rychle něco tam řešili a zase jeli pryč. A na to, že to je skútr, tak dost lidí se nad tím pozastavuje, fotí si to, ptají se na ten dojezd, ptají se na ten výkon a je to velice zajímavý. Co se týče toho výkonu, ještě jsem zapomněl dodat, že se ten výkon dá snížit na 11 kW a to byste měli zbystřit vy všichni, kteří byste o tomhle přemýšleli, ale máte pouze řidičák skupiny B. To znamená, pokud nemáte větší řidičák na větší motorku, tak tohle si můžete v autorizovaném servisu, u prodejce servisu snížit výkon a můžete to řídit i s Bčkem. Ještě se zastavím u toho sedla. Vypadá to takový jako trošku taková ta trestná lavice, ale velice příjemná trestná lavice. Na té bych si dovedl představit klidně i ležet, protože je to nějaký pogumovaný, příjemný materiál, nejenom na dotek, ale i na sezení. I pro spolujezdce je tady dost místa. A tenhle skútr se nabízí v několika variantách. Já ho mám v takové té variantě, která je asi nejvíc osekaná. To znamená, není tady žádný velký plexi a není tady ani žádný kufr, ani žádná opěrka pro spolujezdce. Takže já bych si vybral trošku asi jinou konfiguraci. Chtěl bych tam to plexi, aby ten vítr, ten nános toho větru, když se jede rychlejš, tak aby na mě tolik nefučel a zároveň není moc kam si co dát, protože tady je úschovný prostor, to si hned ukážeme. Tímto tlačítkem skútra probudíme a tímto tlačítkem otevřeme úschovný prostor, který tady jediný je. Mám tam vodu, mám tam rukavice, mám tam kabely na nabíjení, za chvilku si ukážeme, jak se to nabíjí. Další úschovný prostor je tady ta schránka. Když tady zmáčknu další tlačítko, tak se mi otevře a je tam příprava na mobilní telefon, je tam něco jako ventilátor, takže mělo by to chladit, aby se nepřehříval a je tam hlavně USB-C na dobíjení, takže jak vždycky říkám v těch svých videích, prosím výrobce, ať tam dávají USB-Cčka, tady skutečně, takže BMW nesklamalo. Další kastlíček je na dobíjení, je to typ zásuvky 2C. Tento konektor je běžně dostupný na veřejných dobíječkách na auta. Tenhle skútr se dodává s dvouma nabíječkama. Můžete si vybrat buď rychlou nabíječku, anebo pomalou nabíječku. S rychlou nabíječkou z 0 na 80% to dobijete za hodinu a 5 minut, což je úplně super. A s tou pomalou, třeba když spíte, jdete si dobíjet jenom tak, prostě neřešíte to, nepotřebujete jezdit od rána do večera, tak prostě vám to trvá 3 hodiny 30. Ale i tak si myslím, že to je super, protože to můžete nabíjet klasicky z 230, anebo to můžete nabíjet kdekoliv, kde se nabíjí prostě auta ve veřejných garážích, jako to nabíjím já, případně tady teďka, kde jsem na Kladně, u Lidlu, a tady je taky dobíjecí stanice, takže za chvilku to tam strčím a budu to nabíjet.
Co se týče těch ovládacích prvků, je tady takový prstenec, který jde nahoru dolů, doleva doprava. Intuitivně ten infotainment se ovládá na obrazovce, která má 10,25 palců. Lidi, uživatelé BMW znají tento displej, takže je to velice podobný. Dokonce je tam konektivita, BMW Motorrad. Stáhnete do mobilu, máte připojení, vidíte navigaci, stáhnou se vám mapy, dokonce to ukazuje i rychlosti, nejspíš podle GPSky, když někde projíždíte, tak abyste věděli, kolik máte maximálně povolenou rychlost. Je to velice intuitivní, jednoduchý, skutečně opravdu se to ovládá tímhle s tím prstencem a tady nahoru dolů menu. A to vám bohatě stačí na ovládání všech těch prvků, což jako dávám palec nahoru BMW. Zároveň tento skuter má zpátečku, takže při té hmotnosti 231 kg se vám to hodí při nějaké manipulaci. Ještě když třeba někoho vezete a chcete si couvnout, tak si prostě couvnete, vycouváte z řady, je to úplně super. Směrovky, varovný světla, rozsvícení automatický, neautomatický, klakson, který troubí. Tady je starter, jakoby takovej starter, no musíte jakoby nastartovat, za chvilku si to ukážem. Pak jsou tady vyhřívané hefty, to je moc pěkná záležitost, když jsou chladnější dny, což teďka nejsou, protože máme 35 stupňů, neuvěřitelná teplota. Doufám, že to rychle odkecám, protože jinak se tady upeču v té helmě. A módy, jsou tady 4 módy, teď mám Dynamic, což je příplatkový, ale ten je úplně fantastický. Tam tu akceleraci, výkon cítíte úplně maximálně. Pak je tady režim Eco, když chcete, aby vám to hodně rekuperovalo, hodně to brzdilo motorem a šetřilo vám to zároveň tu baterku, takže ten plyn, řekněme, změkne, už není tak svižnej, i když pořád to táhne, ale ne tolik, takže Eco, klasická jízda po městě, když nikam nepospíchám, jezdím na pohodičku, klídek a chci, aby mi ten dojezd byl co největší. Pak mám tady režim Rain, který je do deště, změkne to a takový ty kontrolní systémy více zaktivujou. Pak je tady režim Road, to je klasicky cesta, to je takový ten běžný režim a jak jsem říkal, pak je tady ten Dynamic, který je za příplatek, ale ten je úplně fantastický, když někoho svezu s tím režimem, tak říká, tyjo, fakt je to hustý, je to skoro jak elektroauto, prostě ten zážitek z toho je a ten krouťák těch 31 Nm je tam prostě znát. Když se podívám takhle do toho menu, tak jak jsem říkal, kolečkem intuitivně se dá ovládat, navigace, která se mi promítá z telefonu, telefonovat, dá se to propojit s interkomem. Je tady všechno, co byste asi čekali. Dokonce je tady i tlak v pneumatikách a hlídá vám to prostě servisy a další věci. Prostě ten infotainment je nabušený a je tady všechno, co byste asi čekali, že by tady mělo být. Co se týče osvětlení, je to kompletně v ledkách a BMW sem dává ještě dynamické osvětlení, což je přísvit do zatáček. Funguje to velice dobře a zároveň jsem zkoušel v noci i dálkáče a osvětlíte prostě celou ulici, případně cestu, pokud máte rovnou, tak ji osvětlíte třeba nevím, na 300 metrů. Opravdu to svítí fantasticky. Dálkáče jenom takhle probliknout, vidíte? Svítí to opravdu dost dalece. Co se týče podvozku, je to lehce tvrdší, ale zároveň jak je to těžší, tak to krásně sedí to do zatáček. Člověk má pocit takový bezpečí a takový jistoty na tom. Prostě je to super. Je tam cítit to těžiště hodně dole kvůli těm baterkám a ta motorka, jak je dlouhá, což je hodně dlouhá. Co se týče jízdních vlastností, to si za chvilku řekneme a ukážeme v sedle. A teďka pozvu hosta, kterýho jsem vezl, a to je moje mamka. Ahoj. Ahoj. Tak, povíš nám, prosím tě, jak se ti na BMW CE 04 jelo, takový ten prvotní jako zážitek, jak to tahne? No, táhne to skvěle, ale první, co vás upoutá, design. Design je naprosto nadčasový a prostě poutá velkou pozornost. Je to něco, co se naprosto vymyká, jo. Prostě nikdy v životě jsem nic takového neviděla. A co se mně moc líbilo, že jsem jako spolujezdec s tou motorkou couval. Že jsme couvali spolu. Ano, couvali jsme spolu. Jasně. Pak se mi líbilo, že i přesto, že mám malou postavu, tak se mi dobře nasedá a můžu dokonce i ze země, což jako Jasně, sedadlo tuším 855 mm, jestli se nepletu. Co u většině strojů, který jsme zkoušeli, nešlo. A i jako spolujezdec jsem viděla dobře na displej, jo.
Tak, ale... A to je pro tebe příjemný jako spolujezdce? Já jsem zvědavý člověk, já ráda sleduju věci okolo sebe, ale co se mi nelíbilo, nejsou tady žádný pro spolujezdce vhodný uchyty, takže se musím držet. No oni jsou takhle ze spoda, jsou tady ze spoda toho sedadla. Jsou, protože tam je veliký zrychlení a to by ses neudržela. To by se neudržela, no. Takže se musíš takzvaně držet kolem pasu. Ano, musím se držet klasicky okolo pasu a není tady ani žádná odpěrka, takže ono, když to rychle se rozjede, tak se mi zdá, že by se... Ale je tady příprava, já jsem na to koukal, ano. Jsou tady jako šrouby, takže určitě tam něco půjde. Se tam dalo dodat. Ano, a ještě se to prodává v jiných pakách, vlastně, kde jsou sety a myslím si, že takový kufr by tomu taky slušel. No určitě, jako jo, no tak je to městský. No jasně. Jo? A po městě jako potřebuješ vozit i nějaký věci, že jo, taky. Nákupy. No tak když tam nepotáháš ty kabely, který tam mám teďka, že jo, tak samozřejmě v tom boxíku je mnohem víc ještě místa, že jo, takže... No, tak stejně, vej. Já to zkusím. Taky by bylo dobrý někam dát tu helmu, že jo? No ta helma se právě vejde místo těch kabelů. Opravdu? No jasně. No nevypadá to, ale třeba, hele, je tam i světýlko, což je skvělý. Jo. No, takže CE04, kolik tomu dáváš bodů z 5? Z 5? 6. 6, jo, fakt jo? Jako do města, jo? No do města je to skvělý, jo. A pak, když by teda jako jel řidič sám, tak úplně nadčasový, ale se spolujezdcem by to chtělo něco nějak ještě pořešit, no. No, tak ten zážitek tam je, ale no. zážitek je veliký, jako jo. Hlavně teda jako fakt upoutává pozornost, má to nádherný nadčasový vzhled. Ale a ten zvuk přirovnej to, k čemu to je? To je jak když jedete v tramvaji. Tak jo. Takže lidi, jdu vám ukázat, jak se to nabíjí, jo, tohle vozítko. Takhle se otevře tahle zásuvka, otevřu si tohle, vyberu si ty věci, které tady mám. Počkej, kabel. Připojíme kabel. Připojíme druhý kabel. A teďka se musíme autorizovat čipem. Ověřování. Zahájeno nabíjení. Takže teď už by to mělo nabíjet. Teď nám to ukazuje nabíjení a vypočítává to čas a 40 minut to zhruba bude trvat, než to nabije z 58% na 80%. Takže 40 minutek si tady dáme teďka pauzičku, no a pak vyrazíme na další cestu a vrátíme se zpátky do Prahy. Tak se trochu projedeme na BMW CE 04. Jak se to startuje? S brzdou a starterem. I'm ready. A můžeme vyrazit. Trochu se nám baterka dobila. Máme 70%. Na režim Eco nám to ukazuje dojezd 90 km. Což si myslím, že je dobré, že nám to stačí, aby jsme se dostali z Kladna zpátky do Prahy úplně bez problému. A zajímalo by mě, kolik tam budeme mít těch procent, až se vrátíme. Já si myslím, že bych tam mohlo být takovejch 40, 45. No, to by bylo pěkný, no, kdyby nám to tam takhle vydrželo. Kdyby nám 30 ubylo cestou, tak těch 40 by, myslím, mohlo ještě být. Jinak samozřejmě, stroj je to pěkný, takhle za jízdy člověk má pocit, že opravdu má nad tím velkou kontrolu. Nohy se dají natáhnout, řídítka jsou dost široký, akorát to plexi mi chybí, ale chápu to, je to prostě po městě není problém. Až vyjedeme někam za město, tak tam to bude samozřejmě trošku horší. Takže je to hlavně městský vozítko. Jo, brzdí to vlastně de facto samotou rekuperací a ještě v tom ekorežimu tam je to opravdu cítit dost. I v tom ekorežimu to má sílu, jo, a dokonce mi to ukazuje, jaká je tady maximálně povolená rychlost, což je 50. Takže nevím, jestli to má radar, to asi nemá, protože někde ty povolené limity to ukazuje, i když tam nejsou značky na těch úsekách, co jsem si všimnul, a myslím si, že to právě bere z GPSky, jo, takže tady 90, žádnou ceduli 90 jsme neviděli, takže podle GPSky to bere ty rychlosti, jo, nevím, jestli to cítíte, slyšíte, ale takhle při těch 80 to celkem dost už fouká
Proto říkám, je to opravdu spíš vozítko do města. Zatáčky to krásně bere, sedí to, váha 231 kg, je znát, to těžiště dole je znát a není to uskákaný, není to takový, není to nic lehkýho, no, je to cítit, že to je váha, ale ta váha, která vás vlastně podrží, jo, takže to není tady úplně na škodu, že to má takovouhle hmotnost a naopak je to příjemný pocit té kontroly tohohle vozidla z té jízdy, kterou z toho já teďka prožívám, jo. S tím, že pořád vím, že jsem v rezervě, tady na jedné straně power, síla, je to jak tahám za plyn a v okamžiku, kdy pustím plyn, což můžeme zkusit tady se rozjet na těch ještě 90 a tady je 70, takže teďka pouštím plyn a teď to samo začíná brzdit, rekuperovat a já musím přidat vlastně plyn, abych jel, takže není tady žádný volnoběh, je tady neustálá rekuperace a je to příjemný v tom, že se nemusí vlastně de facto vůbec brzdit. Motorkáři nás zdraví, ano, protože je to netradiční vozidlo, jen tak se to nevidí a krásně to sedí do těch zatáček. Výkon 31 kW, 42 koní, bych vůbec do toho neřekl, řekl bych, že to má mnohem víc, aspoň pocitově a při tom rozjezdu ten krouťák 61 Nm je úplně neskutečný, takže to je fakt jako boží. Píše nám, že tady můžeme zaset až 90, jo, takže v zatáčce není s tím žádný problém. Další skuterista nás zdraví, dokonce tady se dostáváme do obce, takže tady ubereme rychlost a je to sranda, je to bomba. Samozřejmě je to elektrický, takže nejste slyšet a to, co je slyšet pode mnou, je akorát elektromotor, který zní jak tramvaj. Nebo trolejbus, něco takového v té elektrice, respektive i třeba nějaký elektroauto, elektrolidi jsou na to zvyklí, já na to moc zvyklý nejsem a nevadí mi to, mám radši, nebo jsou chvíle, kdy mám radši, kdy o sobě nejsem tolik jako znát, prostě rád se takhle projedu nenápadně, nejsem úplně typ člověka, co by rád se nějak předváděl se zvukem, že mě slyší všichni na 2 kilometry, jo, jestli rozumíte. A už jsem si užil takový auta různě vykuchaný a různý úpravy vejfuku a podobně. A radši mám takovýhle jako tišejší jízdu, samozřejmě o to víc tady vnímám ten vítr. A je to úplně něco jiného, než zase jet na klasické motorce, kde slyšíte, jak burácí ten motor pod váma. Jo, takže je to opravdu spíš takhle po městě, i takhle po obcích, schválně vyhybám se teďka dálnici, jedu tady okrskama, vracím se zpátky po těch okrskách a velice jsem zvědav, jakým způsobem to bude žrát tu spotřebu, když jedeme, co se týče spotřeby, tak už jsme za obcí, tak můžeme zkusit zrychlení. Zrychlení je fantastický a to mám eko režim, jo. Můžeme zkusit i zrychlení třeba, až dojedeme do další obce, tak si můžeme zkusit zrychlení na režim Dynamic, na ten nejsilnější režim a jsem zvědav, jestli to zkusíme třeba nějak změřit z 0 na 30, na 50, případně na 90, pokud to půjde. Tak bychom se někde třeba u cedule zastavili, aby jsme byli v nějakým přehledném místě a zkusili bychom to, jak by to eventuálně šlo. Tak, přijíždíme tady zase do civilizace, takže já tady zvolním. Vidíme krásné letadlo tam vzadu, přistává, je tam letiště, ano. Tak, tady profrčíme takhle kruháčík. Říkám, je to velice bezpečné, respektive ten pocit toho bezpečí je tady znát. Tady si přepneme režim na ten příplatkový režim a přijíždíme tady zase do obce. Jo, hned se nám snížil dojezd kilometrů, protože se počítá, že v tomhle režimu to bude víc žrát, jelikož to bude dávat větší power, větší sílu a víc to pojede. Ten plyn bude živější, no. A je to dost znát. Opravdu, kdybych si to pořizoval, osobně kdybych si to pořizoval, tak bych ten režim chtěl, aby tam byl. Tak, tady máme ceduly, to znamená, tady bychom to mohli zkusit. Co vy na to? Tady zastavíme u cedule.
A zkusíme si rozjezd, který by byl z 0. A ten rozjezd by byl z 0 na 30, na 50, na 90. Jdeme na to. Je to tam, je to zátah. Tady se není o co opřít, takže opravdu se člověk musí hodně držet. Udávaná maximální rychlost je kolem 120 kiláčků. Já jsem se na dálnici dostal na 130, téměř 128. Podle GPSky samozřejmě nevím a nebylo to vůbec příjemný, protože ten vítr samozřejmě nad 100 km už je dost cítit. Není to nic příjemného, opravdu, jo, takže kdybych si mohl vybrat, tak samozřejmě zase bych si tam dal větší plexy, dal bych si sem i kufr, byť ten design by to trošku narušilo, nebo 100% by to ten design narušilo, ale za tu praktičnost a tu užitkovou hodnotu, jakou by to pro mě mělo, by to rozhodně stálo. Další letadlo tady nad náma krásně přistává. Já ty letadla miluju. A samozřejmě miluji motorky a skútry a všechno, co se hejbe, auta. Mám to hrozně rád. Navigaci to nemám zaplou, takže jedu podle paměti. Už jsem tu cestu včera jednou absolvoval. Jezdili jsme tady s mamky přítelem, který má 15 stovku, na který mám přislíbeno, že se taky někdy svezu. Je to velká motorka Suzuki, napovím. Vy, co mě sledujete na Instagramu, tak už víte, jak vypadá. Tam jsem natáčel, jak jsme pro ní jeli a tak dále. A mám to právě přislíbeno, to letadlo, boží. Co se týče tady té hmotnosti, tak tady to úplně bez problémů, 231 kg. Naopak tady to i oceňuju, že to nelítá, že to neskáče, že si to poradí i s různýma nerovnostma, ať už jsou to kočičí hlavy, ať už jsou to lehké dírky, různé povrchy jsem vyzkoušel, kamínky, všechno bez problémů. Samozřejmě ten plyn k tomu je potřeba regulovat, jo? Takže vaši motorkáři je potřeba regulovat na tom povrchu, na kterém prostě se jede, a pořád mi na paměti, že přece jenom to má to ty bezpečnostní prvky, jako jsou ABS a různé kontroly prokluzu, kontrola trakce a podobně, jak už známe z jiných motorek. Nicméně stále si myslím, že je dobrý pamatovat na to, že může se stát cokoliv, může vám to ujet, je to prostě motorka na 2 kolech. Tak, motorka krásně zatáčí, chce do zatáček, nemám s tím žádný problém. I na to, jak je dlouhá, těžká, tak prostě krásně sedí a opravdu to je takový prostě vesmírný vozidlo. Ale ten pocit, ten krouťák a tohle, ten zátah je tady velice podobný jako třeba na Forze 750. Jako na to, že to má jenom 31 kW, tak ta síla je brutální, opravdu. No a taková ještě zajímavost, co tady vlastně je, že se vypínají samé blinkry při určitým náklonu. Nemám to přesně nastudovaný, při jakém náklonu se vypínají, ale všiml jsem si, že když je to ostřejší zatáčka, tak se skutečně sami vypnou. Takže u některých motorek už jsem to zažil, většinou to byly ty, co byly cenově dost dražší. Když na to člověk zapomene, tak je to šikovná věc a nebliká, nemáte tím ostatní řidiče, který čekají, kdy budete zatáčet a vy vlastně nezatáčíte. Tak, můžeme si zkusit podívat se, kolik jsme najeli. Celkově jsme najeli 194, téměř 195 km od pátku do neděle, což je dneska. Na dnešek jsme najeli 70 km. Takže to taky si myslím, že celkově jde. A tady pak máme navigaci, média, který se dají poslouchat, a to je konec. Nepřišel jsem na to, jestli tady je někde tempomat, mně by se hodil, já mám rád tempomat. Co se týče cenovky, tak tento stroj začíná někde lehce nad 300 000 koruny. Takže rozhodně to není nic levného, není to žádná levná záležitost, ale tady to si člověk asi nekupuje kvůli ceně, aby ušetřil, ale spíš, aby si pořídil něco nadčasového, něco, když někam přijede na schůzku za kámošema, tak každý se na to ptá. Já jsem zažil několikrát
na nějakém nabíjení, když jsem byl, tak se mi ptali, co to je, kolik to jede, jaký to má dojezd, jak dlouho se to nabíjí a tak dále. Takže lidi jsou velice zvídaví, zajímá je to vozítko a mě by to vlastně taky zajímalo, kdybych to někde potkal a nemohl jsem to takhle zkoušet, takže asi bych se sám taky šel na to zeptat, co to je a jak to jezdí. Dokonce i sami hasiči se mi dneska ptali, jestli je to elektrický, tak jsem říkal, že jo, že to je elektrický, tak koukali, ale nic neříkali. Nějaký své pocity, jestli bych si to pořídil, nepořídil, kdybych nevěděl, co s penězma, tak jasně, asi bych o tom hodně přemýšlel, ale určitě je o tom vyřešit, pro koho to je, pro koho to není. Pokud někdo dojíždí do práce, nevím, 10-15 kilometrů a jezdí pořád stejnou trať, tak určitě logisticky by se dala tam vyřešit nabíječka, aby prostě vždycky, když je člověk v práci, když je doma, tak aby se to vozidlo mohlo nabíjet, tak pak to dává samozřejmě smysl. Pokud by to člověk měl nabíjet tak jako já na těch veřejných nabíječkách, je to trošku komplikovanější a hlavně pokud byste vyjeli mimo město a takhle se někde broudili 30-40 kilometrů od bydliště, tak už je to takový dost na hraně a už to chce přemýšlet logisticky, kde tam budu nabíjet, bude tam volno, nebo tam je klasická zásuvka, jak dlouho mi to bude trvat. Teďka ta pomalá nabíječka, 3 hodiny 30, z 0 na 80%, to je docela dlouhá doba. Ta rychlá nabíječka 1 hodinu a 5 minutek, to řekněme je velice slušný čas. Teď bych jel na nějaký výlet, kde se dá nabíjet, vím o tom, že se dá nabíjet. Já bych určitě chtěl tu rychlou nabíječku, ale pokud bych jezdil pořád stejné cesty, tak je to, myslím, že úplně bez problému. Takže pro koho to je? No je to prostě pro lidi, co mají rádi nadčasové věci, nebojí se experimentovat, nebojí se řešit logistiku, mají možnost nabíjet v práci nebo doma, ideálně na obou místech. No a mají rádi motorky, skútry. Vlastně dá se to řídit i s Bčkem, pokud se sníží výkon na 11 kW, což nevím, jestli úplně pak dává smysl, ale asi jo, protože pořád je tady o ten vzhled a ten zátah tam asi taky bude. Nebude to takový, ale rozhodně ten zážitek z toho je a je to něco netradičního, co běžně člověk každý den na ulici, na silnici nevidí. Takže je to fakt skvělý. Ještě taková jedna drobnost, která určitě udělá radost, potěší boční stojánek, policajt, když se vytáhne, vozidlo se zabrzdí, ať už je v kopci nebo po rovince, je to úplně jedno, nedá se s ním jet ani dopředu, ani dozadu, je to z nějakého bezpečnostního důvodu. A samozřejmě nesmí chybět ani klasický velký stojan, jako mají asi všechny skútry. Oceňuji, když motorky, skútry mají oba stojany, jako pro mě je to velice praktická věc. A co se týče toho bočního, to, že vozidlo je zabržený, ale to je fakt skvělý, protože si nepotřebujete ruční brzdu. Pátečka, ta se taky hodí, obzvlášť když jedete třeba s někým a už je to takový dost těžký. Co máme? Jo. Už to tam couvá. Dobrý. Sám člověk se třeba někam nohama ještě jako dobelhá, ale pokud je tady ještě nějaký pasažér, neváží 45-50 kg, ale váží třeba 80, jo, tak samozřejmě už je to docela dřina to tlačit jako a couvat s tím, tak ta splátečka se rozhodně hodí. Jo, rozhodně se hodí, používám to vlastně pořád. Pořád, když někam zajedu, tak tou splátečkou si vždycky s tím vyjedu a je to strašně komfortní. Zase, pokud by to šlo, zavedl bych to všude. A vlastně jsem zažil se splátečkou pouze a jen takovou tu tříkolku, kterou jsem testoval od Piaggio MP3, tak tam měla splátečku. Tak, trošku se tady rozjedem. Co se týče toho infotainmentu a propojení aplikací, ale já bych si na to asi zvyk, ale jsem línej si s tím teďka hrát, jo. Spíš řeším takový to, že si užívám tu rychlost, dynamiku, zkouším ten dojezd, to rychlost nabíjení a tyhle ty všechny jako věci okolo praktický. Zrcátka jsou taky dobrý, klasicky jako jsou na motorkách, takže nemám s tím žádný problém. Ty polohy se tady dají měnit,
Celkem je i ta lavice je pohodlná. Jo, když se podívám, dneska mám už skoro 80 kiláků na toho a jako dobrý, já jsem spokojený, no. Domnívám se, že ta životnost těch brzd je tady opravdu velká, tady jsou nějaký Italové. Protože vidíte, že já nemusím vůbec brzdit, pouštím jenom plyn a tou rekuperací, tím motorem, to krásně brzdí a dobrzdí mi to až na ty světla. Tak. A všechno jenom z té rekuperace a to mám ještě v tom dynamic režimu, v tom nejsilnějším. Kdybych si tam dal ten Eco, což můžu, tak to bude brzdit ještě víc a ubere se mi výkon. Tak, už máme večer. Teď nám tady skuter hlásí servis, protože jsme najeli prvních 1000 kilometrů, jelikož ten skuter je nový. Jo, dá se to odkliknout, už jsem se bál, že to tam bude hlásit do nekonečna, naštěstí ne. Tak, tady takový první deštíček. A já bych si to mohl vlastně změnit na režim déšť, který je šetrnější. A ty kontrolní systémy jsou mnohem přísnější, řekněme. Tak jo, kamarádi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Tady ještě zkusíme ty světla. Vidíte, že to svítí celkově dobře. Zkusíme ještě dálkáče, jenom takhle probliknout. Vidíte, svítí to opravdu dost dalece. A doufám, že se vám tohle video o BMW CE04 líbilo. Pokud ano, určitě hoďte palec nahoru a napište mi, jestli tenhle stroj by byl pro vás, jestli se vám líbí, nelíbí, co se vám třeba na něm nelíbí a co se vám líbí. No a těším se na nějaký příští video. Tak jo, díky moc.